Takže zdarec tady jenom Beca, já vás zdravím dnešního videa. Dneska se spolu podíváme na pokračování dnešní série Bioshock. Jo, zase. Tak. Aha. Pojďte, pojďte. Mám dost olova pro každýho. To ten teďka bez ty malé očičky ho tady chodí, chudák. Tady to mám projít, ale to nevadí. Tady je to všechno moje. A jak se to vyplatilo? Se vyhýluju. Nemá holčičku. Děkujeme. Ale tohle je moje. To já jsem tady asi hodně, to já jsem to teď delší dobu nehrál, ale to mám totiž dost přetočený. To je můj zlozvyk si radši všechno přetáčet. No, tady všechno máš pro mě. Jo, tady mělo být taky naše. Asi. Vidím, že se o ty rosemky fakt dobře starají. Tady asi nemáme třetí furt nic, dobře. Ty náboje. To je do plamenometu. Change hands.
To je 9, 4, 5, asi 1 nebo 7. Devět, čtyři, pět a dáme tu sedmičku. Úspěšně. A se říti. Co se sachtala v tom oleji? Nebo benzínu? Toho nemám vyfocenýho, že? Houdiniho. Naboráme se. Tohle dáme tak. Tady nám chybí tohle. Přesně tohle jsem potřeboval. A ještě jednou. Děkuji mnohokrát. Jo, F-kem se healím. No, co mám teď za úkol? A mě to nedusí. To je trošku divný. Zkusíme podpalovat. Tady jsme nebyli, ne? Byli. Nabouráme se, bude nám to lítat sice u hlavy, ale což je samozřejmě dobře. No, sem jsme se minule nedo... Upgrade! Dáme si omezení zpětného rázu kilometru. A paráda, už nám stojí na misi, už nám nelítá nahoru jak pošup.
Aha, tam asi je cesta jindy, nebo já nevím. Jo, tady máme respawn. No tak tohle je v říti. Naboráme se rychle do tohle. Mně chybí... Mně chybí tato. Nechybí... To je špatné teda. Velmi špatné. Buď jsem byl slepý, nebo to tady nebylo. Vlastně tady bych byl to, tady jo, tak tam půjdem. Au, au, au. Tak se do něj naboráme, že? Když už nám ho sem krásně poslal. O ne. Takhle. To bylo zrazu, ale... Jo, 7 tady těch sráčů tady po té mapě budu hledat. Takže. To bude jako složité. Počkat. Tak se tam nabouráme. Nabourat. Nahoru. Říkám nahoru, nahoru. Ono ta tma, koukám, mají svoje protiklady. Tohle bude zrychlení. Looty, loot, loot. Loot jak svině tady. Že to jsme byli tady. Tady je cesta hore. A tam mě povede sem, jo. Takže to se podívám pak, hele.
Já si zalezu sem prvně. Ale tady někdo vyvražil velkýho taťku. Ne, tak jdeme zpátky. Pozdě reaguješ. Já samozřejmě vím, že bych šel tam, ale já si to vezmu postupně. Já půjdu zpátky. Nabouráme se. Aha. Tak to půjdeme tak. Tady je sestřička, to beru. Tak tohle byla docela obtížná. Já ještě u toho chcípnu, ne? Tak, další zachráněná. Tohle mi něco připomíná, tyhle, to jsme už párkrát hackovali, takovéhle styl. Děláme to co nejdelší, ať máme jistotku. To je jenom z těch oblejch těch sráčů. Tak, teď svítí zeleně, teď je naše. Jo, tady dole jsme šli. Tak, to by bylo. No,
Nabouráme se do další kamery. A budeme to zdržovat. Tady nahoru, nahoru. Nahoru, sem, do boku a do boku. Tady je safe, nabouráme se. Pohoda, tak teď jsem byl tak ready na to, že to bude rychlý, že se nečekal, že to takhle dobře zvládnu. A navíc mě to padlo hlavně dobrý ty. Takže tudy jsem šel, tudy bych jako normálně šel, ale já jsem zašel sem. Jo, ok. Tady je jedna tadle. Aha, ono to tady není zase tak malý, ale každopádně. Najdeme to příště ten zbytek a já doufám, že se vám dnešní videí kolíbilo. Já budu rád za každé like, odběr či sdílení a uvidíme se v dalším videu. Zatím čau.